Áda jde do Prahy. Jede z Polska 10 hodin, aby mohla být pár dní v Praze. Áda miluje Prahu. Áda studovala češtinu v Krakově a miluje češtinu a miluje Prahu. Áda jde autobusem, jede vlakem, jede s kamarádkou, spí, Áda jde do Prahy. Moje kamarádka je kamarádka Ády. Moje kamarádka je taky z Polska a taky studovala češtinu v Krakově a teď studuje češtinu v Praze. Moje kamarádka říká, že jsme si poslali život. Poslali jsme si život, říká. Moje kamarádka má pravdu. Sedíme v baru, pijeme, kouříme. Poslali jsme si život. Vybrali jsme si špatnou školu, vybrali jsme si obory k ničemu. Nemáme nárok na uplatnění, nemáme šanci někdy dostat práci, za kterou bychom měli tolik peněz, aby jsme mohli zaplatit sny, který nás odmala užili. Zamiloval jsem se do Ády. Zamiloval jsem se do Ády na první pohled, říkám svý kamarádce. Jestli může někdo nebo něco dát dohromady můj posraný život, pak je to Áda. Ten text se bude jmenovat Zázemí a měl by být někdy na začátku příštího roku. A tady ten kousek, který budu číst, se jmenuje Punčochy. Tělocvičny, posilovny, fitness centra, jakékoliv organizované halové úsilí jako kompenzace normálního života s přirozenou mírou pohybu. To všechno se mi vždycky eklovalo a dost jsem si zakládala na tom, že to neprovozuju. Ještě nikdy. Vlastně jo, když si dávno s Bárou 3krát hodí na pilates, to když jsem se zase jednou snažila změnit život od základu. Teď jsem se ale 4 měsíce po druhém porodu podívala do zrcadla a musela uznat, že není čas na hrdinství. Okamžitě, dokud trvalo odhodlání, jsem si na internetu předplatila první hodinu v nedalekém sportovním centru. Pak týden nervozity, sebepohrdání. Že 75 korun je zkrátka závazek. Ta poptávka po nových českých autorech prostě prozy je velká. Jo, prostě vem si, proč mohl být prostě Krhut letos prostě host. Sračka, a jde o to, že prostě ty autoři nejsou. Prostě není tady nikdo, kdo by dovedl sedět a prostě nám se tak píše.